Tak, jednoduchá výměna matky. Vezl jsem si matečníky z kývalky. Uzavřený a chci vyměnit matku v některých úlech, tak to udělám velice jednoduše. Vytáhnu si nějaký rozumný plodový rámek spodiště, tak abych tam měl lihnoucí se plod nejlépe a do něho tento matečník píchnu. A dám ho do medníku. Ten už jsem si tady připravil, místo na to taky. Čili nad mateřím bříšku. Tak, tady se mě podařilo hnedka najít jeden, kde je otevřený i uzavřený lihnoucí se plod. Tady to matka hned zakladla pěkně, tak jak to má být. Čili tenhle ten použiju. Prohlídnu pořádně, aby tady nebyla matka akorát. To je samozřejmě velice důležité. Ať tu nedám nad mateřím bříšku. S novým matečníkem. Tak. To je přesně ten, co potřebuju, ano. Jo? Uzavřený plod, lihnoucí se a už zakladeno novým plodem. Tak, matečník pěkně vsunu. Zapíchnu velice jednoduše. Tak, dám do medníku. Kde mě mezi tím zpátky k plodu přišli, ještě jednou se páme, jestli tam není někde matka. A dám to tady do připraveného medníku. Patrně. Tak. Čili nad mateřím mřížku, pěkně. Tak. Jednoduchá výměna. Jediné, co je potřeba potom, tak opravdu dbát na to při vytáčení nebo při braní rámku na vytáčení. Ten med bude zralej stejně až za nějakou dobu, takže pak je potřeba akorát dbát na to, aby samozřejmě jsem nevzal tu mladou matku, ale do té doby už budu mít označenou, už bude oplodněná, si myslím. A pak ho jenom přesunu pod mřížku. Jo? V této té chvíli čeličkám dám tady skoro vystavěnou souš. Trošku to tady. Tak. To jim taky nějak neublíží. Aspoň mám takhle. Je trošičku pobouřit. Tak jdeme složit. No, takže takhle si velice jednoduše v plné sezóně vyměním matku. Až bude oplodněná, tak si ji označím a bude pak vyměněna. Ještě si upáme si otevřený očko. Je otevřený očko. Takže je to dobrý.